Teď můžete. Myslím, že jsme byli lepším mužstvem od začátku, že jsme dobře kombinovali, postupně jsme si vytvářeli herní převahu. V prvním polčase jsme moc šanci neměli, ale dali jsme paradoxně dvě branky. Ve druhém polčase jsme měli mnohem víc příležitostí ke straně branky, ale bohužel ten náskok se nám nepodařilo navýšit. Jo? Jo.